Národní technické muzeum ve dnech 22. a 23. června hostilo další ročník studentské soutěže 4x4 Land Rover ve školách. Jsem pyšná na svůj tým, že jsme to dotáhli vlastně až sem, protože to bylo hodně práce, hodně úsilí. Myslím si, že ta zkušenost na tom je úplně skvělá. Ta obrovská kooperace té skupiny, ačkoliv je ta skupina malá, tak ta kooperace je obrovská. Týmy musely prokázat znalosti a dovednosti nejen konstrukční, ale také marketingové a prezentační. Porota složená z odborníků nikomu nic jen tak nedaruje. Se stejným zápalem ale dokáže i pochválit originální nápad a dobře odvedenou práci. Byli jsme velmi vynervovaní, bylo to hodně složité. Ale tak myslím si, že jsme to zvládli, že nakonec jsme to dokázali. Sledovat moderní studentské návrhy čtyřkolek v historickém prostředí Národního technického muzea je něco neopakovatelného. A proto není divu, že soutěž nalákala mnoho diváků, kteří se nechali strhnout zápolením jednotlivých týmů. Žádný prognóz. Tak velice rádi bychom navázali na úspěchy z minulých sezon, kdy v prvním roce, kdy jsme se zúčastnili, tak jsme dosáhli třetího místa. Loni jsme už byli druzí, takže bychom velmi rádi letos vyhráli. Dali jsme do toho všechno naše úsilí. No, doufám, že vyhraje. Poslední disciplínou před finálním vyhodnocením soutěže byla jízda s vlekem, která prověřila šikovnost a přesnost v řízení modelů aut. Úroveň letošního ročníku byla vysoká a vyrovnaná. Vítězem ale může být jen jeden tým. Děkuji panu Malému, panu Berlinovi a celé tři Praha engineering, že tuto soutěž pořádá a jednou třeba za pár desítek let tady mezi těmi úžasnými exponáty, kolem kterých se budete procházet v volných chvílích, bude nějaký stroj, nějaké auto s cedulkou pod vaším jménem. Třetí místo obsadili Sonic Speed z Českých Budějovic. Na druhém místě skončil letošní nováček v naší soutěži tým v Latech s Vlašimi. Vítězem Land Rover 4x4 ve školách se stal tým Fireboys z Českých Budějovic. Všem týmům, které se soutěže zúčastnili, gratulujeme a vítězům držíme palce na světový šampionát.